Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Papers, Please. My jdeme opět do práce. A tady koukám, že ministerstvo of admission, ministry of admission, to je takové to ministerstvo připouštění, což je strašně debilní název, získalo nového, ne režiséra, ale nového ředitele. A no, měli jsme tady další bombový atentát, což bylo teda parádní, jak tam zase bouchla bomba. Já jenom čekám, kdy bouchne bomba u mý budky a mě to roztrá na kousíčky a moje rodina chcípne hlady a bude nemocná, bůh ví, co ještě se jí stane. Takže doufám, že tedy, no, tady píšou, že tady to skenování těch imigrantů jaksi moc nefunguje, což je pravda. Takže musíme se víc snažit. Za Arstosku! 5. prosince 82. No, tak co máme dneska? Je ten nový ředitel, takže to bude docela asi... Počkej, to nemáme ty... Jo, to máme furt ty kupóny tady, no, ty kupóny, to jsou jak vizitky vlastně pro... To můžu kliknout. A máme ty vizitky pro ty inženýry vlastně, potřebuji inženýry b.gov, pay, kontakt, no, ok. A co nám teda píše nový ředitel? Nový ředitel je nespokojen. To víme. Ode dneška. Present recent supplement listing with... Takže musím mít nějaké potvrzení o výšce, váze a vzhledu? Wow, cože? To bude nějaké teda, to bude zase záludnost nějaká, to se v tom určitě opět nevyznám. To bude paráda teda. Jo, supplement, to je jako náhrada, ne? Jako no, prostě náhrada za občanku. Tak jo. Čas se ještě nespustil, že jo? Diplomati potřebují autorizaci, dobře. Počkej, já tady ještě druhá stránka, tam nic není. V pořádku. Další, pojďte. Doufám, že nejste atentátník bombový. Takže papíry. Sakra. Jste z téhle země, jak dlouho tady se... Transit. Jak dlouho? Couple weeks. Takže jo, vidíš to, to je 188 kilo, 180 cm, to sedí. Tady má i tmavé vlasy, dobře. Ty bláho, to bude zase věcí. Ruben Ekstrom, fotka, sedí muž, sedí datum, sedí, transit 14 dní, všechno. Jo, vidíš to, ještě možná sedí ty v pečeti. Expirace 10.12. Tam je taky expirace, no to je skvělý, všude je expirace. Tak jo, já myslím, že já jsem neskontroloval město, sakra. Doufám, že to bude v pohodě. Jo, dobrý, fuj. Papíry, tak, vy jste odkaď. Jak dlouho, takže jen projíždí. Couple weeks. Tady má teda pěkně nasraný ksicht, ale to ona asi. sedí Westgresin, sedí, všechno, tmavé vlasy, ano, 169, dobře, 59, dobře. Datum v pořádku. Josie Bonard sedí, kód sedí, transit, to říkala transit, že? Pass through, což je transit, couple weeks, dobře, data taky sedí. Tak jo, to máte všechno, vemte si to, ježiš, vem si to. Doufám, že to máš jenom teda, co je strážnej tady, co chceš? Nazdar, dobrý ráno. Cože, že nezadržuji dostatečně lidí, nemá mi co dát. Jo, musím zadržet víc lidí. No, tak minule jsem zadržel 4 a dostal jsem jenom jakoby za 2, tak jako se uklidni trochu, kamaráde. Neplatíš, jak máš. Tak co tady budete dělat, paní? Návštěva v pár měsíců, fotka, fuj, sedí. Lesrandy v pořádku, Rolmatonova Martina, Bobthair. Wow, to tak ty slovníček teda
vlasů mě to bude dělat asi problémy. 154 cm. To nevím, hele. Jste vyšší. To nesedí. Přirozená odchylka, jo. Hele. No, já vím si to. Tady palec sedí. Jo, opravdu. Opravdu je v pořádku. A co máš tohle v pořádku? Kód v pořádku, datum v pořádku, vizit to říkala Martina Rolmoto. I pečetě v pořádku. Tak jo. Tak ne, abys mi dělala problémy. Tak jo. Co jste zač? Odkud jste zase z té samé země? Návštěva přátel, jak dlouho? 3 měsíce. Fotka v pořádku, West Gressin v pořádku, Bob the Hare, jo, to bude ono, 182, ale jo, 55, jo, datum v pořádku, kód sedí, ale Mavovska sedí v pořádku, vizit. Ne, tak, můžeš jít. Začíná to být poměrně náročný, poměrně dost. Hele, chybí ti občanka. I think so, but we won't match, can we? I've carried this for years, maybe you take it. To je nějaký plakát. Oni vyhráli asi nějaký turnaj v ničem. A on nemá občanku, ale nemáš občanku, kámo. No. Nemáš občanku. Já vím, když jsem ti to říkal. Byla by ukradena. Pust mě. Sorry. Hej, to je kravina. Dobrý no. Ach jo. Nemůžu tě pustit. No. Tak, ježiš, povolenka k práci, ježiš, ty bláho, ten to má věcí, ach jo. 8, takže 2 měsíce. 8 týdnů, 2 měsíce, fotka sedí, datum sedí, doufám, že budeme mít něco blbě, ať ho můžu netka vyhodit. Vlastně. Benjamin Balmaseda, v pořádku, práce 2 měsíce. Tady to sedí, tohle sedí. Short curly hairs, budíš, 178, jasně, váha 89, jasně, 13, 12, dobře. Povolení k práci, engineering, máme inženýra. Dobře, to sedí, no, tak. Tohle máš. No, jasně. Najímají nový lidi, tak běž. Nezdružuj. Jsou další lidi. Tak. Papíry, hele, máš v občanku, ty jsi chytrý, dobrý. Tak, East Gressin, počkej, co to bylo? To bylo, Arstoska to je. East Gressin, v pořádku. Fotka sedí. Lukas Foranost, nevyslovím. A... Wozenfield District, to sedí, muž sedí, 79, 169, jasně, dobře. Tak, další, že by to bylo dneska bez chyby, to je neuvěřitelný. Wow, to je jak nějaký upír. Co tady budeš dělat? Imigrant. No, jasně, no, já vím, že ty náhrady za občanky jsou naprostý kraviny, ale... No, prosím tě, ty moje. Když jsi mi do toho, máš prošlou občanku. Ale tohle a tohle. Máš prošlou občanku, takže... jo, jasně, že jsi to obnovil, hele. No jenže ono mi to ani nedá možnost toho za to, za zadržet. Jo, no hele, úplatek by možná fungoval líp, to bych tě asi pustil za úplatek, kdyby byl nějaký slušný, tak bych tě pustil teda. No, máš občanku aspoň, paradigma.
Paradizna, 71, 17.8. fotka sedí všude, 82 cm vysoká. Žena, dobře, můžeš jít. Tak, běž, dělej, rychle další, potřebuji dalšího. 11 stíhnem určitě. Tak, naval v občanku. Nemáš pasty! No, dobrý. Tak dělej, naval pas. Jak že ti ho vzali? Jak ti ho můžou vzít? Ach jo. Nemůžu ti vzít pas. Já ti můžu vzít pas. Já tady lidem beru pasy. Tak jo, jak jsme si vedli? Doufám, že docela dobře, protože jsme stihli poměrně dost lidí. A, vzali nám prachy. Sousedi nahlásili mé nové bohatství. Cože, ty svině, ty vole. Ha. A ministerstvo příjmu zkonfiskovalo moje peníze. A bude to ještě vyšetřovat asi. Tyhle sousedí normálně. Já jsem to říkal, že s tím ještě něco bude. No, skvělý, takže... Já sakra zapomínám mezerníkem, že můžu otevírat to. Ale dobrý, tak aspoň máme... Zaplatili jsme všechno. Chtěli jsme zaplatit všechno. Nájem, jasně. Chtěli jsme zaplatit jídlo a topení. Super. Bohužel nemáme nic ušetřeného. Ještě, že jsme se nepřestěhovali, protože bychom nemohli něco zaplatit. Tak jo, paráda. Další den. Den 14. A criminal safe haven. Arstoska and dubious reputation. No, tak Arstoska nemá zrovna nejlepší reputaci teda. Tak jo, dobrý, tak jsem zvědavej, co nás čeká 6. prosince. Bude zase nějaká parádička, určitě nějaká jobovka nás tady čeká. Daily bulletins will now contain a listing of the top 3 most wanted international criminals. Check faces against entrance and detain suspects immediately. Skvělý, takže tady máme mezinárodně hledané kriminálníky. A jakmile nějakýho tady zmerčíme, spatříme, uvidíme, rozpoznáme, tak ho máme hnedka zabásnout. To je paráda, počkej, takže jí, tak vejde se mi to sem všechno. Já potřebuji větší pracovní stůl, kurně. Už tady dělám 14 dní a mám malý stolek. Naval papí, ty vole, ty vás je, hele, nejseš ty. Hej, to je ona! To je ona! To je ona! Ah, chytli jsme jí. A, cože? Že by nebyla kriminálník? To nevadí. Tak jsme zatkli někoho nevinného asi, no, tak to se... návštěva měsíc. Ne, že bychom zatkli někoho nevinného poprvé, že? Les Renady, jasně, sedí, všechno sedí, muž, fotka v pořádku, vizit, měsíc říkal, dobře, datum v pořádku, kód v pořádku, Lai Anson, to je jméno, Lai Anson, Balding, no, už to trošku začíná plešatět, 176, sedí 75 kilo, v pořádku, můžete jít, pane, máte i pečeť v pořádku, dobře, abyste způsobovali nějaký problémy dalšího, jdeme. Ah, Ezik. Papíry, prosím, co to je? Velký dar, byla chyba. Nevystěkají si your connection to Ezik. No, ministerstvo informací teďka vyšetřuje moji spojitost s Ezikem. Další agent přijde dnes a vyřeší ten problém. Deny it on risk. No, tak jo. Tak ho mám. Na vlastní nebezpečí ho mám nevpustit. No, tak uvidíme si. Poznáme. To není žádný. Wow. Práce, no jasně, jak dlouho, ale...
Rok. Pracovat bude tady rok, pán. Ne. Tady Mergerus v pořádku. Muž. Data v pořádku. Fotka v pořádku, myslím. Počkej. To nesedí, kamaráde. Říkáš rok a máš tu 3 měsíce. To jako bacha. Jo, dobře, no tak. To je v pořádku, že jsi udělal chybu. Dobře, tak tady všechno sedí. Toll forehead, jo, dobře, to sedí, 187 sedí, 82 sedí, jsi inženýr. Pane, jo, máme tady inženýra, tak mu dáme tady vizitku. Co to je? No, to je, jasně, najímají nový lidi. Dobře, tak. To je další. Kdo pak je tohle? Papíry. Co tady budeš dělat? Návštěva? Jak dlouho? Few weeks. Petr Stepka. Petr Stepka, nejsiš ty hledaný, Stepko? Nejsiš hledaný. Data sedí, kód sedí, pečeť sedí. 85 v pořádku, 83 kilo, short straight hair, jo, dobře. 8.12. A máš štěstí, ještě ti to platí. Je, ty výšky si nejsem nějaký stej. Uvidíme, jestli ho to chytne nebo ne. Asi ne, dobrý, v pořádku. A, tak odkud jste vy, paní, nebo pane, už se v tom tady nevyzdám. Ježíš, jsem nestihl, co chtěl. Návštěva 90 dní, takže 3 měsíce. True Glorian v pořádku, muž. Jo. Máme ho. Dalšího. 2 ze 3 už jsme chytli. Zase toho budu litovat. Jo, to říkají furt. Co to je? Co se to děje? Tak dělej vylez. Tak. V pořádku. Takže papíry máme. Co to je, 2 pasy? Kamaráde, tam dá 2 pasy najednou. Dobrý, jo, hele, čeče, to ne. Už máme 3, ještě potřebuji jednoho. A budu mít 10 babek. To není ono. Datum sedí, fotka sedí, 48 kilo, 163 centimetrů, to mám. Markič Elena, pořádku. Tak jo, paní Elena Markičová. Můžete jít. Pane, abyste způsobovala problémy. Ne, abyste způsobovalo problémy, tohle to není žádná. Takže imigrant. No jo, holka, ale to by chybí. Entry permit. Ty to máš. No, když jsi nebyla, no nemáš, no tak to mě mrzí, ale. Já tu tak pak nemám, když ty nemáš entry permit, já nemám razítko pro vstup. Smůla. To je smůla. Ježiš, pane, jo. A práce, dobře. Job here, dobře. Jak dlouho? Celý rok, to se rovnou podíváme. 172 cm. 98 kg, to vypadá trošku víc. Year práce, jasně. Ilia Nadirov. Kde je teda pit? Ilia Nadirov. Data sedí. Kód sedí. Pečeť sedí. Muž v pořádku. A je to, není to inženýr. A já už nemám stejné vizitky, takže to je jedno. Dobře, no tak to sedí všechno. To můžete jít, pane. Ilio Nadirov. Ilia Nadirov může jít. A rychle, šup. Ne, cože, co nesedělo. A datum. Sakryš, jsem si nevšiml. Takže imigrant, stěhuje se sem. Počkej, to nemůžu tady mít takhle, to musím mít takhle. Tak, to není ona stejně, to je jedno. Female Londa sedí 166 cm, dobře.
58 kilo, datum v pořádku, short curl hair, jasně, kódy sedí, Jenny Eri, immigrant forever, datum, všechno sedí až na tu pečeť. Myslím, že. Jo. To nesedí. Tohle je padělaný dokument. Jo, ale. Padělky nemám rád, jo. Pokud na něco zapomeneš, nebo si něco přelídla, tak budíš, ale pokud mi sem jdeš s padělkem, tak to jako teda ne. Ježiš, pane, jo, vy jste zvláštní, vás jsme ještě tady neměli. Orvech Honor, to pořádku, i datum, gold, 189 kilo. Hele, já mu to rychle dám, ať můžu vzít dalšího. Já už ho nestihnu, sakra. Jsem myslel, že to stihnu ještě jednoho. Tak nic. Druhého nestihnu, takže máme možnost si upgradeovat budku. Ale rulebook shortcuts, nějaké zkratky, ty knižičce s pravidlama. No jo, jenže nemáme penízky. Opět jsme si vystačili přesně akorát. Jasně no, takže my máme pět, jo, pět za každýho, takže 55 za 11 odbavených a to nám stačí no, těch 55. Zatím. Dobrý. Tak jo, to jsme zvládli docela bez problémů, už mě to překvapilo teda, jak v pohodě jsme to zvládli a to bude všechno pro tohle video. Zase úplně přesně nevím, jak dlouhý je, protože jsem si samozřejmě opět zapomněl spustit stopky, že? Abych viděl, jak dlouho už nahrávám, což jsem zapomněl. Každopádně dva dny, taky ideál. A zatím to vypadá dobře teda. Den 14, půjdeme na den 15 a uvidíme, co nás čeká pak. Co nás čeká pak, se ale dozvíte až příští epizodě, tak se koukejte koukat. Tak jo, díky, že jste sledovali tohle video a budu se těšit na příště. Tak čau.